Zpráva z tisku. Obě delegace položily pak věnce na hrob neznámého vojína. A co na to neznámý vojín? V čele klaka, pak ctnostné rodiny a náruč chryzantem. Černá saka a žena hrdiny pod paží s amantem. Kytky v dlaních a pásky smuteční civí tu před branou. Ulpěl na nich pak síně taneční s bolestí sehranou. Co tady čumíte, vlezte mi někam, co pak si myslíte, že na to čekám? Co tady civíte, táhněte domů, pomníky stavíte, prosím vás komu? A jednou za čas se páni ustrnou a přijdou poklečet. Je to trapas, když s pózou mistrnou zkoušejí zabrečet. Pak se zvednou a hraje muzika písničku mizernou. Ještě jednou se trapně poliká nad hrobem s lucernou. Co tady čumíte, zkoušíte vzdechnout, co pak si myslíte, že jsem chtěl zdechnout? Z lampasu je nám zle, proč nám sem leze? Kašlu vám na fangle, já jsem chtěl kněze.